po dlouho to pletli? Rozhádce přes půl hodiny. No jasně. Kde to bylo zase za nějaký lepší peníz. Ale jsem říkal, ne, že to máš žičku jak nic, ne. To UNCčko, to ti odveze spoustu, ne. Říkám, to je sice hezký, že si ty tím vykopeš, ale kdyby tam dal, jestli tam dá 60 kužíci, tak je to málo. To se poserou, než odvozí tu hlínu. Říkám to. A když jsem to viděl, říkám, no tyhle, tak to se ublázní. To je tak ještě koupí UNCčku nebo něco. Mají už je pachu, mají tuto. Oče pachu tam. No a že to budou stavět z no. Barák, jo. Kde potom má vůbec ten pozemek. To vím. Všechno podhledy, vlastně všechno. Tak má kola elektriku, to si musíš potom nechat natáhat do toho serverkartonu. Kolik dávalo za pozemek nebo to? Ne, to nevím. Tak já si myslím, že šli na to. Vypadá to zase jak nový. Však to bylo černý, víš, takový ty čmouhy na tom, jak prolezla vlast. Ano, ale ještě u nás nebo u nich. Střechu jsem taky vybral, to máme to hrozně rychle hotové. Jako má vena. Dali mu, no, nový latě mu dává, víš, že? Ale pak zase říkám, že vlastně my nemáme izolovanou střechu, tak jestli třeba potom by to nebyl buben jako kráva. Víš, jestli by to nebubnovalo. Tam dají vatu, ne? Jedině Že dáš na tašky. Tam máš nové trémy, pak máš vlastně latě a na těch latích jsou vyskládané tašky, já koukám na tašky, to. OSB desky, vatu a hotovo, ne? Takhle jedině. Že se říkal, ta střecha je malá, když se na to podíváš, tak vlastně tak se říkal, že takhle si to udělat sám bude nejlepší, než dávat potom nějaký firmě peníze zbytečně. Jako. A když to dneska vidíš, u nich nátojí a pak nebude chcát dost toho, takhle si to uděláš samo a když se něco stane, můžeš nadávat sobě. Taky ta ženská, jí to udělali a vlastně jak má ten salonek, jak tam má tu pedikúru, ne? Tak mi tam vzala, dali péra, jakoby, aby to bylo, protože barák ti pracuje, tak nemá plošek. To právě řekla, že by taky potom chtěla. Ale říkám, že tu ten Ty to měl někdo v paneláku. tu ten rok už asi ne. Čechu a ona klesla, to má to ruku. Mé vidíš prasklin, takhle prasklina, takhle prasklina. To je prostě to. Fuj, no nic. Kaša se s tou posedá. Vlastně. U nás pravodoblí.